Zdravím lidi, tak budeme vás jenom svého nového videa. V dnešním videu budu testovat věrnost Roblox hráčů. Jestli když jim dám huge peta do indexu, tak mi ho vrátěj nebo mě s ke mnou. Ještě před tím bych chtěl říct, že na tajisto jsem přišel takovým způsobem, že dost často se dělo například to, že by mě lidi na streamech nebo kdekoliv jinde žádali o to, abych jim půjčil pety právě do indexu. Tajisto je dost nebezpečná věc, kor, když toho člověka neznáte, a proto pokud náhodou vám někdo bude psát, ať mu půjčíte pety do indexu nebo cokoliv jiného, tak mu je nepůjčujte, věřte mi, je to dost rizikový. Já to v dnešním videu otestuju, abyste vy nemuseli, protože nedávno mi právě kluči napsali, jestli bych mu nepůjčil pety do indexu, jo, a já jsem nakonec řekl, že ne, protože nějak jsem mu nevěřil. Každopádně dneska to zkusíme. Pojďme například do tech světa, tak jo, já bych šel třeba do tech shopu a uvidíme, jestli někdo je. No, na sedu docela dost kamarádů, mi přijde. Tady víc lidí, už tady jeden, tak jo, tady je druhý, OK, je tady někdo třetí, tady je třetí, ne, to je jenom, to jsou jenom jeho peti oka. OK, tady někdo se ptá, co jste, bo půjčíš mi pety do indexu. Peta, jo. OK, zeptám se jakého. Jakého. Tak schválně, ty brďo. No, jakýho peta chceš půjčit do indexu? Huge Jolly Pinguino, jo. Chceš půjčit OK, tak pojď sem, kámo. Ještě pod, jo, to je vlastně můj editor, ty kokos dár, kámo, tak jo, takže Huge Jolly Pinguin. Huge Jolly Pinguin mu dám. Dám mu tajistu. A schválně, jestli mě neskemne. No skem, jen do indexu mu napíšu ještě sem. Tak schválně si napíše, že jo, že neboj, nebo tak. Káš, nic nepisuje. Aha, no tak kámo, máš můj bikinu, nedělej, nedělej, nedělej. Stůj, hej, tady policie, zastav kámo, prosím tě, jo, zase v klidu, jo, nikam neutíkej, stůj, mám tě, okamžitě ho vrát, máš ho do indexu jenom, jo, jinak normálně budeš bez práce, protože si můj střihač. Samozřejmě v jiných případech, jako bych mohl dostat skem, takže tady doufám, že ho vrátí. A let's go, zvládl to. Takže tohle v tom případě jsem skem například nedostal, ovšem až mi dala 10 diamantů, ty kráso, jaký štědrej. Normálně je štědrej jak štědrej den, kámo, díky. Tak díky moc. Takže jeden úspěšný pokus a pojďme na další. OK, našel jsem tady dalšího šího týpka, ten nechce žádný pety do indexu, což je divný, protože normálně lidi se mě ptají dost často, jestli chci půjčit nějaký pety do indexu, nebo oni chtějí, jestli si já jim půjčím nějaký pety do indexu. Každopádně, počkáme se na ten merch, mě zajímá, rohlíku 1.2.3, jestli máš můj merch, dám mu 1,2 bilionu gemu jen tak. On se odpojil, ne, on se odpojil, nevadí, víte co? Já se podívat sem na valentýnský lokace a půjdu se otevřít nějaký ty vajíčka, šup. Tak schválně. Tak jo, pojďme do dýma nahoru. No, tady někdo otvírá už zrovna. No, Mirek Španěl, ty ve té jméno. Co píše, vydrž kámo, že by si chtěl počít do indexu a konečně někdo, let's go. Tak jo kámo, tak já mu to napíšu, OK, půjčím, ale no scam, ok. Tak jo, napsal jsem mu to, tak schválně. Jo, jo, no, ty to nezní moc jako reálně. Mám pocit, že tady jsem týbek neskemne, kámo, já nechci nic říkat, ale už teď komu nechci dát, já mu dám nějakého levného špeta, jo? Nějakého levného, kámo, Mirek Španěl, kámo, ne, tady týbek neskemne, co to, kámo, mě dělá dostat toho nejhoršího peta. OK, že mi se napsal, ten je rare, co, teď je basic, doslova pod ním je napsaný, že je basic, ten je zrovna basic. To je záloha. Kámo, tohle to není. Hoši, jestli to sám to dá. Já nevím, kam já se bojím. Co potřebuješ do indexu? Počkej, já se to tam. Co chceš do indexu? Kámo, já jeden te. Není to. Hoši, nemá takovou sílu. Fakt ten pet nemá takovou sílu. Technokec. Ještě nám psal blbě. Kámo, já tu technoketu nikdy neuvidím po tajistom. Reálně si myslím, že ji nikdy neuvidím. OK, tak technoketu ještě máme. Ty boho. Kámo, ber, co tam napsal. Ale vrátíš to ok. Tak jo. Kámo, ber do, ber bro, dávám. Jako kámo, tohle stojí, ale jest to chci. Dobře, dobře, dám ready. A doufám, že to vrátí, ukáž? Jo, jo, určitě. Kámo, tak to zní nejvíc ironicky na světě, reálně. Už nikdo tohle peta neuvidím, podle mě, tak jo. OK, máš ho? No, dobrý, už můžeš vrátit. On mi napsal jojo čus, jak jako jojo čus? Jojo ahoj, jak jako jojo ahoj, kámo. On to od... Kámo, ten týpek je doslova skemnul. Já, jako... Technoket. No, tak tohle to je zrovna docela drahý pet, jo? Na rovinu, tohle to není úplně nejlevnější. Každopádně teda, je to jedna jedna. Týpek mě skenul o Technoketu. Kámo, ty si děláš z mě srandu, ne? Ty jsi fakt hád, kámo, reálně. No, nevadí, pojďme vyzkoušet věrnost někoho dalšího. Doufám, že tentokrát už je neskemne. Jo, kam je tady rohlík? Rohlíku, to jsi ty. Tak víte co? Když se mě ten týpek skenul, tak tady s tomu borcu dám aspoň jen tak for fun 2 biliony gemů, kámo. Mám můj merch, tady ho máš, kámo. Za merch. Týpek má můj merch, tak dostane 2 biliony gemů, OK. A jdeme najít někoho dalšího. Jo, mimochodem, našel jsem si toho týpka, který ho mám ve friendech a odebral si mě z friendu, odebral si úplně všechny friendy, nevím, jestli mě bloknul. OK, chvíli jsem zase hrál, každopádně tady vidím někoho, jak farmí. Co ty, kámo, co, jak si daří, hm? No,
Koukám, že máš to docela hezky rozjetí, co pak? Čau, bo, jsi real? Ne, kámo, jako bej, jsem fake, jako reálně. Já mu napíšu ne, jakože to je joke. Jsem real. Jsem real, kámo, napsal, aha, kámo, reálně, kdo by se mě fejkoval? Vtf, uf, kámo, tak to je hodně NPC reakce. Potřebuju pomoc asi, nebo? Týpek potřebuje pety moje. Kámo, ty reálně farmíš první level? Aspoň si to testujeme jeho věrnost, jestli mi to reálně vrátí nebo ne, jo. Tak jo, dám ti, nebudu ti dát huge, protože, okej, okay, můžete dát zajíčka. Dám mu Cloud Catty. A chceš co? Zajíce? Ne, díky, fakt ne. Není potřeba, kámo, v pořádku, já mu dám něco, jo, vydržte, jenom potřebuji něco silného pro něj. Mám tady tohle, to tak to mu dám a schválně, co na to řekne, jo. Tak jo. Ukáž? Nebo ne, jo. Nevím, co píše, každopádně vrátím mu tady, dám mu tady ty petíky. Dal jsem mu nějaký exkluzivky, tady dvě Cloud Catty. Jednu tady tu valentýnskou kočku za nic. On to chtěl půjčit, tak uvidíme, jestli mě skemne nebo ne, kámo. Dal jsem ti fakt málo. Jako tohle by nemusel skemnout ten týpek, jo. OK, už se dává, nice. A jde farmit. OK, vypadá to, že tady ten týpek bude léčit. Oh, no, to je úplně jiná, kámo. Až bych dostal farmní základní level. OK, ale už to stá dál. No, paráda, kámo, teď ti to docela z ruky, ty jo. To nechceš zpátky, ne? Bubo, to nechceš zpátky. Že ty pety. Ne, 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 kamaráde, ty chci zpátky. Můžu ti dát zajíce. WTF? Ty by mi napsal, že mi může dát dva zajíce. To je k ničemu. Pro mě je to hodně výhodné. Co? Kámo, počkej, zase v klidu. Jako já chápu, že potřebuješ pofarmit, jo, ale zase odsaď pozad ne, kámo. A slyšíš, ne? A asi ti to nechci dát zpět. Kámo, ale počkej, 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 počkej. My se ale dobře farmí asi. OK, já chápu, ale říkal jsi na jeden level. Říkali jsi na jeden level. Co napsal, kámo, já ani nevím, co píše ten týpek. Jsem chudej, co? Kámo, tak to neznělo. Reálně, ten týpek mi to měl dát, takže stůj. Jsi pomalej, já tě doženu, chápeš? Kámo, ten týpek mi napsal raf prostě. Dostava raf. Kámo, to jako já nevím, no. Chci páva. Dám free pety. Dej jemu, kámo, tady s tomu skemrovi, týpek je skemuje. Dám ty pety a dám ti jeden bldia. No, kámo, reálně jeden bilion diamantů. To musí, asi nechci jsi skem. Co? Teď mě týpek dostala a okradl. Lidi, mě ten týpek okradl. A doslova mi píše, že jsem skemra, že mi... O, oh, můj bož. Dobrý, dobrý, víš co, já ani nechci už to zpátky, mě to je jedno, já jdu pryč. Tak to je teda dobře vyčuranej týpek, viděli jste to lidi. On psal, že to je na jeden level. A teď mě čvajzl. To je had. Tam je, co tam je potom. Fantasy World, tak možná tam někdo bude třeba. Tak jo, pojďme dál. No, někdo zrovna enchantí, předpokládám. Čus, kamaráde, co enchantíš, ukáž? No, už jsem všiml, nice. Jak má to docela dobrý ten, má docela, má tu valentýnskou, čus, čau. Máš enchant dobrý? Ko enchanty moc neřeším. Takže jsem mu to napsal pro jistotu. Protože víte co, já moc jako to nejedu. Hele, on napsal jaj, no jo, kámo, bohužel. A index, no, ten mám, no, ale záleží. Chybí mi party dog, kámo. Jak můžeš mít Cloud Catty a nemůžeš mít party doga, když máš ještě tady Mythical Valentin Corgiho malýho. Tigr, co? Party tigr, OK. Můžu půjčit. Do indexu. Ok, vrátím. No, jako nevím, kámo, ten týpek nepá úplně, jako, ty ho, jako má podobnou hlavu jak já, jo. Mám tvůj merch. Kámo, nemáš můj merch. Fakt? Já se to tam rojstu. Třeba odepíše, že ho má. Dívej brýle. Kámo, to není můj merch, je zdarma. Hoši, tohle to není můj merch. A vlas, kámo, vlas taky není můj merch. Hoši. Kámo, jestli někdo myslí, že tohle je můj merch, já mu napíšu hustý, díky. Ale není to můj merch, není to můj merch. Každopádně dám ti ho. Zkusíme ho. Tak jo, tady máš jednoho partyga. 123 gemů, hustý, díky za gemy, potom vrať, ok, jo, gemy využij na něco, jo, koupím si za to, nekoupím si za to nic, ale díky, super díky, ok, a teďkon se dá co, co bude s tím indexem, kámo, jako jinak je docela pomalý, nemá ani koupený všechny boosty, kámo, co děláš v tomhle světě, když nemáš všechny boost, to f, ok, super díky, no, mám, trace, ty vole, tohle vypadá jako první týpek, který reálně by mě nechtěl skemnout, fakt, že jo, kámo, jak z domů dám, víte co, dám mu za to 1 bilion, a proč mi dáváš tohle, WTF? Kámo, proč mi to chce dávat? Týpek mi chce dát prostě svý pety jen tak. Dárek, mám lepší, co? A dal jsem mu tady 1 bilion gemů k tomu, shit. Nevadí, kde je ten týpek? Tady je, ok, má jenom 1 bilion, však nemá žádný lepší pet, má jenom toho pace. WTF? Hele, já mám moc otázek a málo odpovědí, radši to nebudu řešit. Pojďme dál. Ok, pojďme jako posílit do Trading Plus, tam určitě někoho najdeme. Pojďme do normální tentokrát, protože tam jsou většinou lidi, co nemají voice chat. A teoreticky větší šance, že mě skemne někdo. 3 lidi, tak, čau kluci. Já tady mám mimochodem za pár minut už hotový pet. O, někdo tady píše, co pak píšeš? Čus, bubo, no, nazdar, kámo, nazdar, nazdar. Co?
dáš daycare peta. Jo, daycare, tohle si to myslí. Kámo, píše to daycare, no tak, to bys mohl zvládnout. Pak dám, OK, dobře, tak jo. A jako, hele, mám tam nějaký jednoduchý, který, o který mi nevadí přijít, jo. Dám mu třeba tohohle medvídka. Dáme mu ještě tady ty 4, to si myslím, že mu stačí. Pony mu dávat nebudu, to už je docela dost, tady píše. Daycare, daycare, plus. Kámo, v klidu. Jo, já to chápu, ano, daycare, co to dobře, tak já mu to půjčím. Za jak dlouho vrátíš cca, tak. A ty jsi kdo, WTF? Ty pety, kdy vrátíš potom. Co chceš vrátit? Ty pety, kámo. Ten týbek dělá, že mě nezná. Kámo, ten týbek tady s tím psem nevypadá. Jaké pety? Ty, co jsem ti dal? Kámo, poprvé tě vidím. No to jo, dostal, někdo dostal. Kámo, můžu se pět do tradu? Dostal, jsem vidí, že tohle to seš to. Teď jsem ti dával pety. Já nechci pety, díky. Kámo, už je máš. On za mě dělá do mé dobrý den, co vůbec je za hnusný skin, kámo, jako nezlob se na mě, kdo hraje takovýhle skin, ty chceš peti, nebo co? A víš co, zapomněl to, kámo, jo, si své pety napíšu, co jsem ti dal. Máme stejný vlas, ne, nemáme stejný vlasy, nemáme stejný vlasy, kámo, já bych potřeboval ty svý pety. Tři pety. Co to znamená? Víš co, kámo, zapomeň na to, běž pryč, vypadni odsaď. Já víte co lidi, já tady radši končím. Každopádně hoši, někdo se mě zeptal, jestli mu pošlu Huge Hellrocka do indexu. Mám to zkusit nebo ne? Já reálně, tyjo, bych to i zkusil. Kámo, dej mi jméno s tím Huge Hellrockem do indexu. Můžu index Hellrocka. Tak uvidíme, hoši. Tenhle týpek má to v merch, takže budu předpokládat, že to snad mě neskemne. Myslíte si, že mě skemne nebo ne? Tak já ti ho teda půjčím, ale jenom do indexu, jo? Takže musíš ho potom vrátit. Jestli ho vrátíš, tak ti dám možná nějaký malý překvapko. A jestli skemneš, tak ti normálně vyhlásím, že jsi celosvětový skemr. Tady ho máš. Já ti tady ještě napíšu, že půjčení do indexu. Tak, poslal jsem mu Huge Hellrocka, hoši, a schválně, jestli mi ho vrátí. Jo, je skemr, skemnul mě před 3 dny. Jinak tady jdeme se podívat, jestli tady ten... Je tady, kámo, vidíte to, hoši, on je legit. Hej, tak to vydržte, kámo, a v životě jsem nikoho neskemnul. Takže si vymýšlíte, hoši, vidíte to? Ten týpek je prostě tak jo. Kámo, za to, že mě neskemnul, tak mu dáme aspoň takhle. Je to lepší než nic a ještě mu k tomu přihodím tady tu party axeltu. Bohužel mě 3 lidi skemli a 2 ne, a z toho jeden byl můj kamarád a ten jeden jako byl slušný. To byl fajn týpek, každopádně pro změnu ten měl zase neměl žádný pety, takže nevím, co to bylo. Každopádně, tohle je všechno, protože jste chtěli víc vidět, dejte like a zatím čau.